po roce nás čeká již tradiční přivítání našich prváčků, které čeká jedna z nejtěžších zkoušek celého studia. No a teď to musí zvládnout bez maminky, tak se pojďme podívat, jak se s ním vypořádají. Jaký je cíl letošního vítání prváků? Cíl je naprosto jasný, je to, aby se všichni prváci zítra probudili s pořádnou kocovinou. Špagety ti udělám a já říkám, já nechci špagety. Líbí se mi, že většina lidí vypadá, že se spolu celkem baví a že jsou takový příjemní. Party je v plném proudu a my jsme se přesvědčili, že naši prváčci to zvládnou i bez maminky. Pro televizi Neon, Veronika Kovalčíková. Minule vítání prváku, to bylo úplně super. Jsem celou noc žibal nějakou čupku a vůbec nech se jmenuje.